Ahoj přátelé, vítám vás v Schodské dílně v roce 2021. Máme tady úvodní video letošního ročníku. Můžeme se podívat i na ten bláznivý rok 2020, který byl určitě pro všechny trošku změnou. Co se změnilo u mě v roce 2021? Vůbec jsem nestíhal natáčet videa, což jste si možná všimli, vydal jsem pouze 10 videí za celý rok, což se teda stydím a omlouvám. Předchozí rok jich bylo 25, loni jsem jich bohužel stihl jenom 10. Strašný blázinec, jak v práci, tak doma, ale spoustu věcí se změnilo, přibylo mi spoustu festů nářadí, do kterého jsem se asi zbláznil, protože akuúhlovou brusku AGC18 už jste u mě na Instagramu viděli, ale k tomu přibyla ještě přímočarka Carvex, kladivo, pneumatický, rázový utahovák a největší potvora, kterou jsem vždycky chtěl, a to je OF2200EB, největší horní fréska, kterou jsem viděl, ale potřebuju nějakou pořádnou mašinu na 12 stopky frézy, tak padla volba právě na tuhle mašinu, kterou jsem vzal s kompletním příslušenstvím Sustaineru. No a dál mi přibyla ponorka TS-55, ta nesmí chybět, s dvouma lištama, aby člověk trošku řezal rovně a přesně. A když jsem viděl, jak funguje ta ponorka, tak jsem neváhal a musel jsem ji mít. To by bylo o festoolu, každý jednotlivý nářadí si ukážeme, ještě tady mám super společníka, který mi právě nabíjí telefon, a to je rádio Sysrock, který hraje úplně perfektně, jdou tam klasický baterky na něj cvaknout a na tu jednu baterku to vydrží hrát, ani nevím jak dlouho, ještě se mi to nepovedlo pořádně vybít. Dva dny určitě v kuse dílně bez problému. No a hlavně, jestli jste si všimli, nevím, jestli je to slyšet, mělo by to být slyšet, lepší zvuk, lepší obraz a ještě akční kamera GoPro Hero 8 Black, která vám teď natočí, co natáčí právě teď mě, tak se na to pojďte se mnou podívat, protože co tady máme? Něco nám to natáčí. A pořídil jsem na stativ Sony, který jsem taky zakoupil novej. Pořídil jsem Sony ZV-1. Mám tady na ní takovýhle pěkný návlek. Originál Sony, taky mikrofon. A display jde krásně takhle otočit dopředu. Tak touhle technikou zahájíme letošní rok 2021. Doufám, že to na kvalitě obrazu bude vidět a zvuku slyšet. GoPro jsem vzal na takový akčnější záběry, občas si ho dám na hlavu, na čelenku. Občas, když budu někde něco řezat a brousit, aby právě Sony na stativu nedostávalo takovej záhul od toho prachu. Těším se na to, mám toho spoustu, co bych vám chtěl ukázat, představit. To všechno stojí na malý stolní pile Metabo TS-254M, na kterou mám taky připravenou recenzi. A celý je to přišroubovaný na pracovním stolku Wolfcraft Master 700, který už půl rok používám a chtěl jsem ho používat díl, abych vám řekl všechny vychytávky. Protože jenom z rozbalení z krabice a podívání se na ten stolek toho moc nezjistíme. Takže už jsem na něm brousil, řezal, natíral. Stál jsem na něm, teď na něm mám přišroubovanou pilu. Je to neskutečný pomocník, který určitě si představíme. Od Wolfcraftu mám ještě spoustu dalších výrobků, hlavně na pokládání plovoucí podlahy, což mám určitě v plánu, jinak už mě manželka uškrtí, jestli to neudělám ten pokoj letos. Takže já si myslím, že
bude akčnější rok 2021, aspoň pro mě. Už mám všechny věci, co jsem potřeboval vyřešit, vyřešený. A velký plány mám tady v okolí dílny na chalupě, kde budeme lítat s novou Vary, kam přijde novej motor Kohler 7,5 koně. A na to všechno se můžete v letošním roce těšit. Já vám strašně moc děkuju za podporu. I když jsem natočil v loňském roce pouze 10 videí, tak vás přibylo 1100 nových odběratelů na mém kanále, což je úplně neskutečný. Takže když letos bude těch videí alespoň 30 bych jich chtěl dát, protože mám toho opravdu hodně, tak bych se rád dostal na 3000 odběratelů, to je takový můj letošní cíl. A jenom díky vám se tam dostanu. Koukneme se zase letošním roce na nějaký výstavy. Chtěl bych do Blatné se jet podívat, odkud mám spoustu nářadí festů do nářadí online. Určitě se podíváme k Šimkovi do Klatov, odkud mám třeba tyhle dvě věci a spoustu dalšího, tu pilku Metabo taky. Na to byly docela pěkný ohlasy na ty videa z těch výstav a doufám, že letošní rok nebude takový blázinec a nebude všechno zavřený, aby jsme se spolu a s mojí kamerou mohli podívat na nějaký další výstavy. Takže to by bylo ode mě vše. Užívejte začátek nového roku a já se strašně těším na nový videa, kde budou challenge Parkside Performance versus Festool a další věci, které budou určitě zajímavé. Hlavně se těším na Carvex, co předvede oproti mojí oblíbený Božce, přímočátce. Zatím jsem s ní řezal párkrát, ale hodně velký překvapení, jakou sílu ta akupřímočárka má u Festoolu. Rozhodl jsem se prostě všechno postavit na akuprogramu Festool, protože už jsem dvě baterie měl a chtěl jsem pokračovat. A hlavně, když k tomu dávají ty baterky zdarma, to je taková věc, která se prostě nedá odmítnout. Nebudu už vás zdržovat. Mějte se krásně, odebírejte, sdílejte, lajkujte, komentujte a hlavně koukněte na Facebook a na Instagram, tam taky něco řádím. Tak čau.